Já mám pár radost, konečně jsem se k tomu dokopala, po roční pauze je tady zpátky série Můj příběh. Je to první takhle mluvený video, když nepočítám video o Gamoře, který je v novém bytě. První mluvený video zase s krátkýma vlasama a první video s rovnátkama. Ano, mám rovnátka, mám bílý rovnátka na horních zubech, nejsou vidět naštěstí. Bude mít 3 roky, hodně se na to těším. A ještě předtím, než vůbec začneme, tak vás musím zasvětit trošku do situace ohledně Gamory, protože jsem jí zavřela u nás v pokoji, ale ona si umí otevírat dveře. A jelikož jako stativ používám její škrabadlo, tak jestli se sem dostane, tak to bude trošku průšvih, protože celý video mi hrozně naruší a už se dobejvá. Tak doufám, že jich to ještě chvilečku zabere a že si s těma dveřma dá trošku práci. No. Poslední příběh, kterým jsme vlastně ukončili tuto sérii před tím rokem, tak bylo to, když jsme měli vlastní stáj a z vlastní stáje jsme se přestěhovali do stáje Urban. Tak jdeme na to, jdeme pokračovat. Slíbila jsem vám na konci posledního videa, že vám řeknu o úrazu, který se Fabuletovi stal během stěhování. By the way, vím, že vás tu přibylo hodně nových za ten rok, tak doporučuju, protože budu navazovat a nebudu opakovat to, co se stalo v těch předchozích videích, tak se podívejte na poslední díl mého příběhu, ideálně na všechny, protože je to docela už obsáhlý a zvládli jsme toho si tady povědět už spoustu. Link budete mít dole v popisku videa, po případě jsem udělala celý playlist na můj příběh, takže pokud jste někdo neviděl, určitě doporučuji se kouknout, ale my teď jdeme na to. Fabulet se zranil a vypadalo to, že to bude zranění docela nadlouho, takže měl hodně klidový režim, pořád jsme řešili převazy, ale to řešila hlavně Mika, nebudu mluvit za Miku. A vypadalo to, že léčba bude na hodně dlouho, takže Fabu neměl moc chodit pod sedlo, měl být fakt hodně v klidu, jenom jako v kroku hlavně. A nakonec to dopadlo dobře, že asi do měsíce už byl normálně použitelný a léčba probíhala naprosto skvěle, z čeho jsme měli obrovskou radost, protože jsme konečně byli v normální stáji. A teď vám tady budu chvilku povídat o tom, jaký jsme z toho měli pocity, protože pocity byly naprosto dokonalý, jak jsem říkala na konci minulého videa. Konečně jsme byli ve stáji, kde jsme se o všechno nemuseli starat, jenom my. Věděli jsme, že o koně bude postaráno, i když my tam nebudeme. A bylo to prostě naprosto boží. Stáj Urban absolutně nám vyhovovala. Byly tam 2 haly, obrovská jízdárna, kruhovka, prostě úplně všechno, co jsme potřebovali, tak tam bylo. A já jsem z toho byla absolutně nadšená, že jsme v takhle úplně úžasný stáji. Jediný problém, který stáj měla, bylo to, že jsme tam jezdili autobusem, protože nám nebylo ani 18 v tu dobu a neměli jsme auta. A dojížděli jsme tam 1 hodinu a 15 minut autobusem, což byla asi největší komplikace a potom i následný důvod mého stěhování o rok a půl později, ale k tomu se dostaneme. A byla to takový trošku jako, že ta cesta zabrala mnohdy díl tam a zpátky, než vůbec čas, který jsme strávili u koní a hlavně ty autobusy tam jezdily fakt špatně, že poslední autobus nám jel někdy ve 6:45 a potom jel až v 9 večer, což nebylo vůbec jako příjemný, takže to bylo vždycky hlavně o spěchání, když jsme ten den měli školu třeba do 3, tak ještě než jsme se vůbec dostali na koně, tak už byly 4 a jako předvíst tam nějaký velký akce bylo mnohdy hodně těžké. Ale zvládli jsme to, byli jsme prostě nadšený ze stáje a i přes tyhle ty prostě to, že jsme si na to museli zvyknout, tak jsme si nakonec zvykli. No. První důležitý moment, který se udál, když jsme byli v této stáji, tak bylo naše video výzvy, protože se nám začala rozjíždět nějaká YouTube kariéra, takže jsme chtěli, fanouškové po nás chtěli, aby jsme natočili video, kde budeme dělat jejich výzvy a nám to přišlo jako strašně skvělý nápad. Od toho videa mi to jako hrozně skvělý nápad nepřijde. By se vám zdálo, že hodně slintám, tak já ty rovnátka mám asi 1,5 týdne, jo, takže ještě s nima nejsem s nima úplně jako konfy. No, každopádně, video výzvy bylo skvělý, přijala za náma Anička a dělali jsme výzvy takhle společně. První výzvy se odehrávaly ve stáji, kde jsme dělali blbosti, kde jsme si zavazovali oči, aby jsme neviděli a sedlali jsme koně a tak. A bylo to fakt jako, že bylo to vtipný, pak jsme se přesunuli na halu, kde jsme dělali výzvy i s Fabulitem, jenom teda s Fabu jenom v kroku, protože měl pořád ještě ten úraz. A hlavně divadlo se odehrávalo teda kolem Haga, dávali jsme se závody v kroku, dávali jsme se závody s kůň versus člověk, kdo jako rychleji přeběhne halu.
tak jsme šli skákat a po skákání jsme dělali výzvy ještě jakože víc jezdecký. A tam se stal takový jako error trošičku, protože když mě holky lonžovaly na Hagovi a mojí výzvou bylo udělat na něm kolotoč, já měla beránek na sedle a já se chytla za ten beránek, protože Hag naklusal, spadla jsem a zlomila jsem si zápěstí. Perfektní úplně. Takže byla jsme týden v té stáji, jo? A já si prostě zlomila ruku. Ještě bylo strašně vtipný, já jsem spadla. I to strašně bolelo, prostě úplně šíleně, protože já jsem ruku měla, neměla zlomenou do té doby. Já jsem měla za sebou zlomeninu jednoho kotníku, druhýho kotníku, ale ruku jsem měla zlomenou jenom, že jsem si naštípla tady takhle palec, takže pro mě zlomení na zápěstí bylo něco úplně novýho. A já jsem s tím vůbec nepočítala, že by se mi jako mohlo to zápěstí zlomit, jo? Takže já po chvilku, co jsem to rozdechala, jsem ještě dělala tak tohleto s tím zápěstím, jako jo, jsem úplně v pohodě, prostě nic mi není. No jenom, že najednou se mi tam udělala takováhle boule a já úplně, tak to asi není úplně dobrý, jak jsme jeli do nemocnice a já jsem dostala sádru, no. Holce stane, jenomže teďkon prostě, já už jsem měla vizi v tom, že začnu s Hagem trénovat, že začneme konečně pořádně jezdit. Takže o Hagouška se v tu dobu starala Mika hodně, že ho jezdila na něm. Já jsem jí dokonce dávala jednou trénink, že jsme tam jeli společně. A já jsem jí dala trénink na uzdě, kde Hagoušek mi se ukázal, jak se dělají překroky, jak se dělá plec dovnitř, přeskoky a všechno si tak jako spolu vyzkoušeli. Já jsem se na ní teda potom sedla taky s tou zlomenou rukou. Nedělejte to, nesedejte. Já vím, že toho nejsem vůbec příkladem, jo. Haga jsem si zkoušela se zlomenou nohou, ale není to úplně jako ideální si sedat na koně s nějakou zlomeninou. No, takže tak, do toho je důležitý další point, že už v době, kdy jsme měli vlastní stáj, tak já jsem měla B-riderku, která za mnou jezdila i do toho Urbanu, takže když jsem měla zlomenou ruku, tak se starala o Hagouška i vlastně, když jsem měla tu zlomenou ruku, akorát tím, že to bylo fakt hodně daleko, tak potom vlastně už nebyla moje B-riderka na základě té vzdálenosti. Když už jsme u toho ježdění se zlomenou rukou, tak bych byla úplně hloupá, kdybych tady zapomněla říct moji asi jednu z nejhorších zkušeností a jeden z nejhorších zážitků s Hagem, který mám. A to bylo to, že jsme se rozhodli s Mikou, že vyrazíme na novoroční výšku, i když jsem měla tu zlomenou ruku, jo? A úplně největší třešnička na dortu byla to, že jsme si řekli, že je vezmeme jenom na parelkách. Celá výška probíhala úplně v klidu, šli jsme v kroku na těch parelkách, jsme tam jako pro a hlavně to byla taková první moje prozkoumávačka výžděk, jo. My vůbec nevěděli, kam jdeme, tak jsme došli na jedno místo, najednou už byla tma. Byla tma, to je důležitý ještě pojem, protože jsme vyrazili hrozně pozdě večer. Tak jsme se otočili, že už byla tma a že půjdeme stejnou cestou zpátky. A tam prostě při příchodu do stáje, tak tam byly louky prostě podél cest. No a my jsme prostě šli, že si to skrouhneme přes tu louku a teď najednou prostě Hag, když vidí louku, tak je prostě skoro nezastavitelný a prostě chce běžet. No a mě se rozlítnul, ale fakt jako brutálně se rozlítnul na té parelce a já měla tu zlomenou ruku, takže já jsem vůbec nevěděla, co mám jako dělat, jo. Že prostě nešel zastavit tou jednou rukou jenom na té parelce. Mika ta naštěstí v obulce rozlítnul taky, ale Mika si ho zvládla prostě stočit na kruh nebo prostě přibrzdit. No a nejúplně ještě další takový hezký point, který tam byl, tak na konci té louky byla ohrádka s kozama, jo, který tam zrovna nebyly, teda naštěstí. No a teď Hag chtěl běžet domů do stáje, tam bylo hrozný náledí, takže bychom se tam rozsekali, tak jsem, že ho aspoň teda, když mi nejde ho zastavit, takže ho stočím na kruh. Protože se mi najednou došlo, že tam je ta ohrada prostě a že běží přímo do té ohrady. Tak jsem ho chtěla stočit, tak jsem ho malečko to stočila, ale nestačilo to, takže mi v tom plném trysku, protože už byla tma a Hag tu ohradu neviděl. Tak jsme vlítli do drátěného plotu, který vlastně ohraničoval tu ohradu. Hagovi to podseklo přední nohy, mě to vymrštilo přímo jako dopředu. Naštěstí jsem spadla na lokty, že jsem spadla takhle. Takže s tou zlomenou rukou vlastně jsem měla sádru posem. A naštěstí se mi s ní vůbec nic nestalo. A Hagovi se nic nestalo taky, i když mu prostě v plném trysku drátěný plot podkosil přední nohy a on udělal úplně kotrmelec. Mika to z toho byla úplně, ta viděla, jak se tam Hag válí, prostě nedokázal vstát, protože se mu tam do toho zamotaly nohy. Ale jako mazec, fakt, to bylo strašný. Díky bohu, klepl si na rovnátka, na zuby, všechno. Že se nám nic nestalo. A od té doby mám hrozný problém Hagovi věřit venku na výškách, když jedeme bez udídla a jezdíme teda jenom s udídlem, nebo jezdili jsme, chápeme se. Takže to je další důležitý point a potom už to bylo všechno krásný. Teda vlastně ne, nebylo, ale zašlo takový hezký, příjemný, fajn období, kdy jsme zorganizovali takový první dvě velký focení Wine Brothers týmu.
Já jsem na jednom focení a zlomenou ruku a já už jsem na to potom kašlela a jezdila jsem s tou zlomenou rukou, takže jsme si dali i novoroční skok a já jsem novoroční skok skákala se zlomenou rukou. Výborný, ale vznikly hrozně krásné fotky, na které prostě jsme kout do teďka vzpomínáme, protože to byly fotky, které prostě úplně vyznačovaly náš krásný White Brothers tým, který se tady začínal pořádně rozjíždět a byl to náš život prostě v tu dobu. No a potom konečně mi byla sundaná sádra. A já jsem se teda konečně mohla pustit do pořádného ježdění na Hagouškovi, do toho jsem začala Miku trénovat a všechno to bylo takový hodně o tom ježdění, ale nebylo to jenom o ježdění, ale bylo to i o úplně krásným stráveným čase společně s Mikou ve stáji, kde jsme prostě jezdili, jsme tam strašně dlouho, ale začali jsme pořádně trénovat, já jsem Miku začala učit, nebo ne učit, ale trénovat na skákání. Já sama jsem začala hodně skákat v tu dobu a udělali jsme takovou naší výzvu, mojí s Mikou, kde my jsme v úterý jsme vždycky měli nejvíc času přes týden na koně. Takže jsme si dali takzvaný Muscle Up Tuesday, protože jsme si řekli, že když máme nejvíc času, takže v úterý budeme jezdit na výjíždky a byl tam takovej obrovský, my jsme měli jako spoustu výjížděk tam, ale byla tam jedna výška, která se říkala Kilimanjaro a to znamenalo, že prostě se jde dolů z kopce a potom se jde hrozně dlouhatánský velký kopec vlastně nahoru a což je dobrý na nasvalování, tak jsme tomu říkali Masla Tuesday, že prostě si ty koně takhle nasvalíme a bylo to boží, prostě vždycky jsme úplně žili tím, jakože jo, dneska je Masla Tuesday, prostě jedeme na výšku a jdeme prostě tady makat do lesa a bylo to fakt boží, jakože tohle byl to život jako v tu dobu náš, fakt jsme si to strašně užívali. Teď jsem trošku udělala chybu, že Masla Tuesday byl vlastně až po chvilce, protože se stalo tady ještě pár dalších věcí a to, že tady potřebuji zmínit to, že v tu dobu se nám extrémně rozjížděla YouTube kariéra, protože jsme natáčeli spoustu videí, udělali jsme náš první pořádný velký sketch, začáteční versus pokročilý, což je do této doby moje jedno z nejsledovanějších videí na tomto kanále, což je naprosto prostě skvělý, boží a miluju to video, je to geniální prostě, jakou my jsme měli kreativitu v tu dobu. Další velkou věcí, která se stala, byl fanouškovský sraz, který jsme udělali, který jsme nějak jako prostě zorganizovali, přišlo tam asi 10 lidí nebo kolik a bylo to fakt úplně wow. Teďkonc nemám v plánu dělat fanouškovský sraz, ale možná plánujeme něco jiného, to se ještě nechte překvapit, to všechno je ve hvězdách, jak to dopadne, ale něco se možná plánuje. No a teď, jak to všechno vypadalo dobře, jak už to prostě vypadalo, že to fakt k něčemu prostě spěje, jak jsme trénovali prostě, jak jsme žili tím YouTubem, ale já jsem potom onemocněla docela vážně, byla jsem vlastně měsíc doma a nikdo pořádně nezjistil, co mi je. Měla jsem odporný kašel a nakonec prostě se zjistilo, že jsem měla buď černý kašel nebo plicní chlamídie, něco z toho prostě, každopádně já jsem se úplně dusila, nemohla jsem dýchat skoro, byla jsem dvakrát v nemocnici s tím, mamka je zdravotní sestra, vůbec nevěděla prostě, co se mnou dělat, já jsem chodila každý skoro obden po doktorech, že prostě jsem nemohla dýchat, brala jsem fakt jako těžký léky na ten kašel, který mě se z toho snažili nějakým způsobem vyhrabat, ale bylo to fakt, jako to bylo strašný období, já jsem měla úplně jsem byla vyřízená z toho. Takže jsem byla skoro měsíc doma, o Hagouška se starala Mika a fakt to bylo jako šílený, ještě se o Haga staral můj bývalý přítel, abych to tady nezapomněla podotknout. No a ale nic netrvá věčně, takže jsem se z toho nakonec vyléčila. Byla to největší euforie, když prostě konečně jsem mohla jet za Hagem a byli jsme tam s Mikou a konečně prostě to bylo zase trošičku v normě, i když tam se mnou jela máma a hlídala mě, abych tam nebyla moc dlouho, abych zase neonemocněla. Hlavně, že jsem konečně potom mohla jít mezi lidi, protože jsem nebyla měsíc ve škole tím, jak jsem nějaká šel a já jsem asi dvakrát během toho jsem prostě do té školy šla, jenomže jsem tam tak kašlala, že prostě mě posílali domů a chyběl mi hrozně ten sociální kontakt, ale najednou to prostě všechno skončilo a bylo to zase, ježišmarja, já mám asi infarkt. Mám prostě přistál na terase holub a úplně přímo přede mě a já jsem se ho strašně lekla. Nic, pokračujem dál. Vlastně, proč vlastně tady vůbec mluví o tom černém kašli, protože během mého, já tomu říkám, že jsem měla černý kašel, Bůh ví vlastně, co to bylo, ale během tady toho mýho období nemoci, tak se stala obrovská věc a to, že k nám do naší White Brothers family přibyl Sagar. Sagar je poník, kterýho Mika dostala k Vánocům, když byla menší a jelikož to byl hodně problémový poník, který prostě schazoval lidi, protože to rád dělal, že schazuje lidi a byl prostě takovej hrozně složitý, tak ho prodali. No a teď Mika zjistila, nebo v tu dobu Mika zjistila, že je na prodej,
a že on je tak problémový, že nejspíš, kdyby si ho Mika nekoupila, tak by skončil na jatkách, protože prostě schazoval i obrovský prostě chlapy, který si na něj sedli. A byl to fakt prostě jako takovej poník. Taková definice poníka prostě, ale ještě tak třikrát horší. A tím pádem Mika ho chtěla zachránit, tak se dělala sbírka na Sagara, takže díky vám vlastně si Mika mohla koupit Sagara a přibyl k nám do rodiny, takže já jsem se vylečila a konečně, i když Mika už měla nějakou chvilku ve stáji, tak jsem se na ní mohla jít podívat a dobrý den, Sagar. Takže tím, že tady přibyl ještě Sagar do naší White Brothers family, tak začalo úplně nejvíc top období White Brothers týmu, který kdy bylo. Už žádný jiný takovýhle velký White Brothers období nebylo. Začali jsme teda, jak jsem říkala, že to Muscle Up Tuesday, že jsem trošku posunula, tak tentokrát jsme začali jezdit opravdu jako na pravidelný Muscle Up Tuesday. Do toho jsme společně s Mikou chočili Sagara a bylo to prostě takový hrozně, hrozně crazy, jako že jsme si na něj prostě sedali úplně, tak co, spadneme nebo ne. Já musím říct, že já jsem z něj byla tak jsem se ho bála, že já jsem na něj vůbec nechtěla chodit. A na základě toho, že jsem na něj moc nechodila, tak jsem z něj nespadla, ale Mika z něj spadla nespočetněkrát, ale čím díl to jako trvalo, tak tím víc se Sagar začínal chočit a začínal prostě být krotčejší. A já, jelikož už jsem byla prostě zdravá a měla jsem nějaký jako ambice ještě v té době, tak jsem začala hodně skákat, ale jakože fakt jsme skákali pravidelně a když nemohla Mika, tak jsem skákala i na Fabuletovi, to je důležitý point, že jsem začínala v tu dobu hodně i jezdit na Fabu. A jak jsem skákala, tak jsem vyrazila i na závody potom s nima obouma. A kromě toho, že jsem začínala skákat, tak jsem si našla i novou drezurní trenérku. Vlastně já jsem měla roční pauzu od trénování drezury a našla jsem si trenérku, díky který prostě jsem se začala neskutečně moc posouvat a začínala jsme vyjíždět i na drezurní závody, ale všechny tyhle ty prostě videa ty máte na YouTube, z nich z těch jako styl těch začátků, tak jsou prostě hodně videa na YouTube. A do toho všeho vlastně mi přibyla nová B-riderka, která se jmenovala Míša. Někdo z vás ji může znát jako Equimish od Aliho, tak ta dělala Hagouškovi vlastně B-riderku docela hodně dlouho, za což jí děkuju, protože mi neskutečně moc pomohla s ježděním Hagouška, když jsem neměla čas, protože jsem do toho chodila pořád ještě do školy a nebylo možné tím, jak to trvalo dlouho tam, tak tam bejt zase tak často. No, takže jsme začínali jezdit hodně po závodech. A jak jsem říkala, vyjeli jsme na závody s Hagem i Fabuletem, z toho je extrémně skvělý video, který strašně miluju, hlavně tenhle ten konec byl prostě naprosto geniální a je to úplně legendární, který tohle video prostě je Golden Trio, vlastně o tom jsem říkala už, já jsem teďkom úplně zapomněla, že vlastně jsem dělala video jenom o Golden Trio, jak vzniklo, tak teďkom vlastně tím, že Anička byla v Německu, tak vždycky, když za náma přijela, tak úplně to byla hrazná euforie, jakože jo, Golden Trio, jede, super. No a do toho všeho trénování bylo White Brothers v plném proudu, protože bylo jaro, takže jsme jezdili na extrémně krásné výšky. Vzniklo první GoPro video z naší výšky, který úplně nejvíc miluju. Je to jedno z mých nejoblíbenějších videí na celém mém kanále prostě. A dělali jsme spoustu focení, dělali jsme strašně moc videí. A byla bych tady prostě strašně dlouho, kdybych zmiňovala každý zážitek, protože těch zážitků je neskutečně moc. A všechny najdete tady na YouTube z tohohle toho úplně nejúžasnějšího období, takže určitě doporučuji sjet přes ty všechny roky a vrátit se do krásného roku 2018, tady na začátek roku 2018, kdy to prostě bylo fakt top strop. Mně během toho, co jsem jezdila na závody, tak se zrodil prostě nápad, že my s Hagem máme na to jet na mistrovství České republiky a že uděláme kvalifikaci a že pojedeme. Takže jsme jezdili na závody hlavně v rámci kvalifikace, abych prostě zajela drezuru na více jak 60%, protože prostě pro někoho je to úplně automatický, že má 60%, ale pro mě s Hagem to bylo prostě takový, jakože pane bože, máme 60%. Takže se nám povedlo v květnu splnit kvalifikaci na první, protože jsem musela mít dvě, tak první kvalifikaci na mistrovství České republiky a já z toho měla strašnou euforii, do toho prostě jsem dostala za tu mašličku, takže to bylo fakt úplně parádní. No a už jsme skoro na konci tohoto dílu, pozor na to. A přemýšlela jsem, jak tohleto zakončit a jak vlastně pojmout celý tohleto období White Brothers týmu a budou dva díly, a protože to neukončím v tomto videu, ale ukončím to tím, že
řeknu, že začaly problémy. Problémy začaly toho rámce, že Mika, jak jsem říkala, že jsem občas jezdila na Fabuletovi, tak Mika, já jsem jezdila častěji na koně než Mika, protože přece jenom jsem se snažila dodržovat nějaký tréninkový plán s Hagem, takže jsem tam byla skoro každý den a Mika tam nebyla každý den, takže jsem Fabuleta začala brát docela často. A vlastně na základě toho, že jsem začala brát Fabuleta, občas i Sagara, a byla jsem tam mnohem častěji na těch koních a Mika tam byla čím dál tím méně, tak začaly opravdu jakože ty velké problémy a tady už začalo, tady se zrodilo to semínko toho, kdy vlastně White Brothers skončil, ale o tom si povíme v následujícím videu. A teďkon ještě, když jsem na to koukala, tak jsem zapomněla sdělit jednu důležitou věc. A to je, že během tady toho období jsem naposledy viděla Torturu, což dejme tomu je teďkon už 4 roky zpátky. A Torturu jsem viděla dvakrát během tohoto období. Poprvé, když vlastně jsem se za ní byla poprvé podívat, a za tu dobu vlastně poprvé od té doby, co jsem jí prodala. A jeli jsme na výšku, jela se mnou Mika a byla to dost šílená výška, protože z Tortury se stala za tu dobu militarista a byla taková jako skoro znova šílená, tak jak byla dříve. A do toho celého se dělo i to, že Tortura byla na prodeji v tu dobu a já jsem měla předkupní právo a já jsem se strašně snažila vymyslet to, abych ji si mohla koupit zpátky, abych měla i Torturu, i Haga. Tak jsme se tam byli podívat, zajezdila jsem si na ní, ale byla prostě šílená a dost by to byl špatný nápad, kdybych si ji koupila. Naštěstí mamka měla rozum a řekla prostě, že za prvý dva koně finančně bychom nezvládli a za druhý, že prostě to už není to kuň pro mě, není to kuň na ten směr, kterým já jsem se vydala. Takže vlastně někdy v červnu jsem Torturu viděla naposledy v mém životě a teď ani nevím popravdě, kde je, nevím ani žádný informace, ale jsem ráda, když to řeknu takhle špatně, že v tu dobu jsme ji nekoupili, protože by to byl pro mě obrovský krok zpátky a Bůh ví prostě, kam by mě to zavedlo a kde bych teďkon byla, kde by se ta Tortura koupila. Já jsem tady zapomněla na strašně moc věcí, protože těch věcí se událo strašně moc, ale chtěla jsem vám říct jenom takový hlavní jakože pointy, které se za tu dobu staly a vlastně v příštím díle si povíme, doufám, že vyjde brzo, chtěla bych zase se k tomu vrátit, že by vycházely tyhle ty videa jednou týdně, tak si povíme vlastně o tom, jak skončil White Brothers tým, jaký tam byly všechny ty problémy a proč se vlastně stalo to, že jsme s Mikou se přestali bavit. Jo, takže tam děkuji moc, že jste se podívali na tohleto video. Doufám, že jste tak strašně šťastný, že jsem se opět rozhodla natáčet tuhletu sérii. A rozjedem to tady zase pořádně, chcípá to tady, takže to budu hypovat a vy to musíte hypovat taky. No nic, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště u dalšího videa. Tak papa.